protože to byl zakladatel současného guelského fotbalu. Zasloužil se o travnatý povrch našeho hřiště, nové kabiny. Prostě dá se říct, že vlastně Vašek Progbeli zachránil fotbal. Ty koukáš, ví? Jsi fotáčku, ty máš zlouho čistou ruku. Takže na tebe vzpomínáme a... Chlapi, já taky a každý den na ní. Doufám, že to bude tradicí a každý rok se tady setkáme a můžeme ti přijít na tu kusičku a vzpomenout si na tebe společně. Já jsem chtěla klukům fotbalistům moc poděkovat za sebe, za celou svoji rodinu i za Vašíka. Udělal nám to hroznou radost, moc jim děkuju. Tak Vašíku. Palce i nohou, prosím. Nám drž taky palce. Na zdraví. A tvoje?